Spadla klec, skladníku! Aha, takže jsem se nepřeslech. Fakt umíš mluvit. Jo, to umím. A teď budeš mluvit i ty. Odkud máte tu dobrotu? Kdo je tvůj dodavatel? Vůbec nevím, o čem mluvíš. Já myslel, že jsme přátelé a rozhodně nehodlám rozšířit žádnou vcelu. Jdeš pozdě, je náš. Sire, zvolil jste vysoka na tvoje síly. A vás, sire, si dá k obědu můj leguantel. Tak odkud pochází ten med? No tak odkud? Z medových farem. Pochází z medových farem. To musela být rána. Teď jsou na poslední cestě bez návratu. Pst, radši se nehejbej. Cože, ty nejsi mrtvej? Vypadám tak. Bacha, secou všechno, co se hejbá. Kam jedeš? Na medové farmy. Jsem na stopě něčeho obrovskýho. To já razím na Aljašku. Nosí krev, krutej matroš, to tě úplně rozseká. A já mířím do Takomy. No a co ty? Ten je fakt tuhej. Aha. Kruci. Co to je? Sakra, to je stěnáč, trojitej! Trojitej? Naskoč, to je naše jediná šance čeho! Proč musíš mít do prkýka všechno pořád tak šíleně čistý? Copak ty snad přesto sklo nic nevidíš? Tak otevři oči a vystrž palici z okna! Stanice NPR vysílá zprávy. U mikrofonu Charles Kessel. Ale hlavně, neproutej! Slyšíš to taky? Co jako? Takový, jakoby slabý pištění. Tak vypni rádio.